Kauza Žižkov je stará, tuším, 5 let, v roku 2010 za přestupy hráčů Hušbaera, už si nepamatuju to druhé jméno. Myslím, že stálo hodně energií Baník a i hodně peněz, protože čas od času díky této kauze byly zastavené přestupy. Myslím, že tam nebyly žádné exekuce. Žižkov narokoval a ostatně v poslední době jste to viděli, že ta částka, kterou narokuje penále, včetně úroku, přes 60 milionů korun. Dneska můj partner, můj právník, předseda dozorčí rady Baníku Ostrava, pan Kubík, je od rána v Praze. Už mám informaci o tom, že je to podepsané. Podepsaná smlouva o narovnání, teď se jenom řeší bezdlužnost, protože tento papír potřebujeme proto, aby jsme odblokovali přestupy. A nejen proto, já jsem nebyl ochoten, proto se to možná táhlo, jinak si myslím, že bych to vyřešil za peníze v Praze dům, vyřešil bych to celkem rychle, ale táhlo se to proto, že jsem kauzu Žižkov chtěl jednou navždy zprovodit ze světa. A ne, že zaplatíme 8,5 milionu korun, Fatscher nám odblokuje přestupy a my se s kauzou Žižkov budeme potýkat dalších 5 let, protože to penále a ty úroky by rostly dál. Takže jsem na 99% přesvědčen, že dnešním dnem ta kauza je uzavřena. Ještě chci říct, že peníze odešly, Žižkov je dostal. Myslím, že nic nebrání k tomu, aby ty přestupy byly odblokované a energii a čas, který jsem věnoval kauze Žižkov, můžu teď věnovat, třeba se podívám na to, jaké hráče to Ačko má.